Ahoj kuřátka. Ahoj kuřátka. Rád bych vás přivítal u dalšího videa. Dneska to bude takový rychlovlog. Příprava mého auta, vaření jendového auta a prostě příprava na Sosnovu. Budeme přezouvat vozy, kola, budu kontrolovat svoje auto, jendové budeme vařit. Prostě tak, aby to na Sosnově nesklamalo, aby jsme nemuseli na Sosnově ležet pod autem a šrubovat. Ale kdo ví, možná se to stane. Jdeme na to. Tak auto máme prolezli a co jsme zjistili? Zjistili jsme, že tady na té straně byl vlastně posunutý tenhle doraz, takže se jako by lámalo to kolo, takže už to bylo až nelidské. Takže můžete vidět, že doraz je opraven. Šup, tady budeme muset vyměnit těsněníčko. Kurva se slunkem. Těsněníčko, protože tu je lehký unik kapalinky, jinak je to absolutně suché. Do chladiče budeme dávat extra cool, ať prostě to uchladíme, že jo? A jinak je to vlastně v pohodě. Jak to auto je celé, tak víš toho diferačku, tak doufám, že se nic nestane, žádný problém, který už jsme několikrát řešili. Je tady od vozíku, trošku jsem si klepnul výfuk. Kola přehodíme na vlastně na semisliky a tady máme hromadu, dneska jdeme ještě pro další kolobku, musíme dát nabít, ať můžeme jezdit. A já jdu pokračovat, jdu vyměnit to těsněníčko a jdeme přezouvat. A za chvilku přijede Jenda, jdeme vytvářet výfuk. Vypustili jsme vodu, vyměnili těsněníčko, otevřeme víčko, nalijeme vodu zpátky, nalijeme more, tak ten. Kaj to je, more, extra cool a musí to být dobré. Ještě jsem uvažoval, že vyměním pro jistotu možná všechny svíčky, ať předejdu jakýmkoliv problémům a auto by mělo být snad připravené, takže nechme se překvapit. A Jenda stále nikde. Tak a celý Libroc jsme jezdili na 7 válců, jsem zjistil, že při vyměně svíček jsem přišel na tady tuhle věc, což vlastně vůbec nebylo ideální, tady šlo vidět, že už se to vlastně pálilo a vlastně to nemohlo fungovat, že? Takže píšeme síťákovi, jestli má náhradní a uvidíme. Takže Libros na 7 a aj tak to jel, jak hajzl. Mora, dívejme se, kdo nám tady přijel. Jeník. Jeník se nám tady ukázal. Jeník se ukázal, vole, Jeník je ready na dnešní svařování. Jeník vypije kavičku, já to robím a jdeme na to. A co ty robíš, jako dělat svíčky, jako jo? No já ti pak musím něco ukázat, já už jsem to lidem ukázal, takže pak tobě to ukážu zvlášť. Je to něco na zasmání bez tak, že? Fucking problém. To není skladací, to se prostě ujebalo. Bylo to tady. Akorát, já jsem kvůli tepla zvolil, že tady ten kabel je takový jiný, prostě je méně izolovaný než všechny ostatní. Takže jsem ho dal tady dopředu, protože tu by nemuselo být také teplo. A tady ten odsáč jsem vzal vlastně a dal jsem ho místo tady toho retarda dozadu. Takže by to mělo být tak, svíčky jsou vyměněné. Ještě jdu najít filter, protože tady ten už to má za sebou. Vyměním ještě filter a auto by mělo být připravené na Sosnovou. Ještě vyměním zadní kola, dám tam semisliky, ať mám o trošku více místa v autě. Tady můžete vidět Jendu, Jenda už maká na svém projektu, protože Jenda je odhodlaný, to fakt. Jenda už je odhodlaný to prostě stihnout. A já tady vyhazuju kabel. Já jen dám, místo aby makal na něčem pořádném, aby to auto jelo, tak si tady šroubuje majačky. Co to je hnus, jako taková malá dírečka a trefit tam zaznačit si, jako, že kde budu vrtat?
A tím, že jsi si zanechal střešní okno, tak ani nemám jako moc prostoru, kde kudba ten šroubek vyleze a kde to uchytím jako. Nesmíš udělat chybu, kámo. Jako tady se chybí neodpouští, jako moc děr ve střeše nebude špatný. A už vůbec jako další věc, kudma povedu kabel. To je další věc jako. Ok, no. To já vím, je to na Dream Masters, promiň. Hej, jako ale fakt, já to asi jenom jako vezmu med vezma, já to mám říct, nebudu dělat díru do střechy a karbinule. Za prvé pak ti poteče do auta, za druhé víš, jak to jenom, prostě takhle to povedu, tak. No. Mám piči, nebudu dělat díru. A hlavně, když to zkrátíš ještě, víš jak, tak tady by ani nemusel vadit, že to zmačknu dveře. Víš, protože ten kabel dojde jakoby dál, že až jde tu. To dám normálně, to bude normálně na spojku, ale tak víš, že tady bude prostě ten a nechal vám tady ty těsněníčka, takže to by se neměl ani zmačkou, ani prasko. Přesně tak, chabře. Dobře jsi mi to vymyslel teďka. Mre, neslám první auto, že jo. Hej, normálně jsem hotový, ne? Normálně Zubák, on co vydává video jedno za půl roku, normálně mu přišel pikolik, co ho bude natačet, a on tím pádem už nebude nic dělat. On bude až stříhat, ne? To budeš dělat sám. Tohle zvládne, jak jenom prostě často natočit, chápeš? Já nám často tady zastat, ty by si ukládal na kokotiny. Jo. Chápeš? Prostě... Takže stříhat to budeš ty a vydávat. No já. Takže to stejně bude vycházet furt co půl roku. Nebude, tak vole. Tak když nemáš záznam, nemůžeš nic vydat, tak proto netočím, ne? Chápeš, vole. Já jsem tak dlouho na scéně a nikdy jsem neměl žádnou kameru, jsem si někdo jednou na chvilku. A pak vole zmizel, bylo taky těžké s nima. Vracho, bo s tebou to nikdo nezvládne, krom nás, piče. Kare, vole. Chápeš? Vydrže tak dlouho. Víš, vždycky se hlasil někdo, vole, že buď nemá, jak se dostaneš, jako bych ho vozil, takže nějaký nastýletý ten, co jsem ho nepsal, kam, vracho, jak se nebudeš mít, jak dostali kapitě, tak to nemá piče. No tak vracha má 4-6, takže to vypadá dobře. Co máš, Tomku? Jo. To nejnovější? Moc HD, hej. Tu nejnovější, co vyšla teď. Co? Tu nejnovější, co vyšla. Takže Jeník má nové svého kameramana osobního, nové. Karmeramana? Nové je karmeramana. Karmana má svého. Co je, Braško, funíš jak lokomotiva, more? Žubu. Fyzička v piči, měl bys něco dělat. Ne, já jsem úplně v klidu, ty jsi přes jedno kolo a už si nemohl dýchat, já jsem dovezl. Se tu leskneš, vole? Idiot, ne? Vracho, co je? Tady, a to si jenom dones, to za ní nepřezoval. To je to nejlepší, jsi ve stínu, než jsi venku, v kontejneru. Dívej, smradláme hliníkáče lehoučké, patnáctkové. Ale těžká guma. Jaký ufukaný, těžký, vole, ten? Jaký ufukaný fitnessák, hej. Musíš smrát ramena. No, jednou konec. A už spolu mi to, víš, tak. On mi bude něco říkat, že já jsem unavený, on! Tak, já už jsem zpátky. Měl jsem si koupit gumy na sosnovou, a to jsou pořádné bomby. Jenda pokračuje tady v projektu. Projekt Kolinko. Projekt Kolinko je vždycky nejhorší, vole. Jede se tady bombičky, aby stihl tu sosnovou, jak vám slíbil. Já mám nachystanou. Tady jsem nachystaný. Jenda stále řeže jako drak. Tam má auto rozdělané. Tady mám nachystané nějaké gumy. Doufám, že to bude stačit. No 2, 4, 6, 8, 10, 12 gum. Tam jsou 14. Takže mám 14 gum na sosovou. Doufám, že to bude stačit. A to je asi vše. Jenom taky dotaz. Pamatujete si, jak jsem dělal já výfuk? Byla to série Problém 1. A říkal jsem, že mi tady přijde můj kamarád pomoct. A on nepřišel. Myslím tady tohohle kamaráda. Dívejte se, dneska jdeme dělat výfuk. Já jsem tady od 8 hodin ráno. Mám nachystané auto, nachystané gumy. Jediné, co jsem neudělal, nepřezul jsem vozík, ten přezul v týdnu. Přišel jsem tady kamarádovi pomoct s výfukem. Dívejte se, na kamarádovém autě se ještě dělá elektrika. Výfuk jsme od 8 hodin, je 16.00, ještě jsme ani nezvedli auto. Kdo ti dělal svoli na LSu, na profíka, more? Bracho, to už... Doteď bys nejezdil. To už je dávno. Doteď bys nejezdil. Výfuk, to je more lažo plažové. Tady už se oponuje věcma, které se děli hodně dávno. No dobré, ten výfuk, že taky stará záležitost. Není, to je série Problém, kamo.
To si lidi ještě pamatujou. Takže pokud si pamatuješ, jak se nám Jezus vysral, dej tam like, komentář a já se momentálně s tebou loučím a vidíme se ve videu ze Sosnové. Čus!